Dobrý den, milí televizní diváci, takže já vás vítám u prvního dílu nového pořadu televize Kabátice Infopress, který vás bude informovat nejen o počasí, ale také o tom, co se děje u nás v přírodě. Tak a půjdeme hned na to. No a slyšeli jsme mimořádného zpravodaje týdne, tak nás zasahl orkán Andrea, který se ale už nyní přesunul na jižní Evropu, ale stále k nám bude proudit vlhký oceánský vzduch, který bude mít za následek střídání srážek, front a také oblačnosti. No a teploty budou taky docela vysoké, až plus 6 stupňů nad nulou. No tak to by bylo tedy o počasí asi vše, no a ještě, jak jsem slíbila, se podíváme tedy do přírody, no tak právě v tomto období začíná kaňkování lišek a už můžeme slyšet zpěvy Sikory Koňadry. Tak doufám, že se vám první infopres líbil a pro televizi Kabátice Hana Magerová.